Pohodová předvánoční atmosféra, nejrůznější lákadla v podobě zabíjačkových specialit, svařeného vína, drobného dárkového zboží, ale také vystoupení dětí z Šardičánku. Nic z toho nechybělo na tradičních mikulářských trzích v Šardicích před rezidencí. Ostatně pojďte se na to podívat. Mikulášské trhy v Šardicích mají zatím sice poměrně krátkou tradici, letos se konal 6. ročník, přesto si v kulturním kalendáři obce už dokázali vybudovat své pevné místo. Pravidelně se konají o první adventní neděli. Vlastně tady těmito trhy zahájujeme ten vánoční nebo adventní čas v Šardicích a dnes bude slavnostně rozsvícený vánoční strom před obecním úřadem. Tyto trhy se stávají pomalu tradicí. Bohužel v letošním roce ten advent je kratší o ten jeden týden, takže zároveň jsou adventní trhy i v sousední obci Hovorany. Takže stánku je tady letos méně, než bývá obvykle a jsou tady hlavně převážně naši místní prodejci, kteří nabízejí regionální potraviny, je tady svařené víno a punč tradičně. A hlavně jsou zde dílničky, které jsou uvnitř v rezidenci. Mikulášské trhy v Šardicích se s přibývajícími ročníky začaly rozrůstat, přesto si ale stále zachovávají punc příjemné, spíše komornější akce. Nejdříve byly ty trhy pouze v rezidenci a pár stánků stalo tady před tou rezidenci. Postupem času se trhy rozrůstají, ale hlavně zde přibylo vystoupení místních folklorních skupin. Hrála zde dopoledne mladá muzika ze Šardic, pak zde vystupovali děti základní umělecké školy. Teď jste viděli Šardičánek s cimbalovou muzikou, takže skutečně se to stává i takovým nejenom trhy, ale skutečně i to kulturní vystoupení. No a hlavně tradicí je přijezd té družiny svatého Mikuláše s čertem a s andělem na koňském povoze. Do Šardičánku chodím už 4 roky, baví mě nejvíc, že tancujeme a nemám rád sport, takže kvůli tomu chodím do Šardičánku. Já chodím do Šardičánku tak 2 roky a těším se na Vánoce a mám Vánoce ráda proto, protože se vždycky sejdeme s rodinou a oslavíme to vždy spolu. A co si nejvíc přeješ, jaký vánoční dáreček pod stromečkem? Ani nevím. Já si ani nepřeju toho moc, přeju si hlavně, aby jsme byli zdraví a šťastní. Mikulášské trhy v Šardicích by se ani tentokrát rozhodně neobešly právě bez Mikuláše a jeho družiny. Zatímco Mikuláš všem hodným dětem naděloval nějaké ty sladkosti, čert se sice snažil nahánět strach, ale nebylo mu to nic platné. Na hodné děti totiž peklo neplatí. O tom, že mikulášské trhy jsou v Šardicích oblíbenou akcí, která má za úkol navodit tu správnou předvánoční pohodu a atmosféru, svědčí každoroční hojná účast. A jiné to nebylo ani letos. Chodím sem pravidelně, už co to začalo, tak sem chodíme. Je to tady pěkný, děcka vystupují, drobný dárečky nakoupíme, svařák si dáme, nějaký zákusek k tomu a tak děcka tady potom od neteře vystupují, takže se nám to tady líbí. Já sem chodím každý rok podívat se vůli vnoučatom. Teďkom nevystupují moje vnoučata, ale počasí nám vyšlo, to je 90% úspěchu. A takže potkáme tady známí, který nepotkám a pobavíme se a každý rok tady teda se podíváme, když můžeme. Už jsou důchodkyně, takže tady tak to projdu. Oslovujeme pravidelně už v červnu, v červenci oslovujeme naše osvědčené prodejce, kteří skutečně nabízejí nějaké regionální výrobky. A hlavně teda ty místní, kteří se tady můžou předvést, ať jsou to ty ruční práce, nebo sýry, různé oříšky, různé adventní výzdoby. Toto je naším hlavním cílem.
aby se lidi tady mohli nakoupit, ale hlavně, aby se tady potkávali. Je to takové příjemné místo na zahájení toho adventního času a pak následně těch Vánoc. Oblíbené mikulášské trhy ale rozhodně nejsou jedinou adventní akcí v Šardicích. V letošním roce nebudeme se zapojovat do akce pouštění Ježíškovi nebo vypouštění balónku Ježíškovi. Ta akce byla zrušená, my jsme se vždycky hlásili tady k této akci, ale pro děti máme naplánováno v neděli 17.12. vystoupení s klauny v obecní hale u Orla, to bude místo těch balónku Ježíškovi a pak už nás čeká jenom vánoční čas, to bude zpívání u vánočního stromu, vánoční koncert Mladé muziky, tradiční pohádka 30. a 31. prosince na Silvestra, silvestrovský guláš a v 18 hodin bude slavnostní ohnostroj.